den, vážení diváci, vítáme vás u našeho pořadu o vaření. Tak, dnes si tady uvaříme takový dlouholetý recept. Bude to festival Zoom. Já jsem moc zvědavá, jestli se nám to tady s Maruškou dnes zase povede. Tak, Maruško, čím začneme? Začala bych rozpálenou plotnou, na kterou přiložím větší hrnec, aby bylo pro všechny. A rozpálila bych tam trošku očekávání. Jasně. To se nám to škvaří. Já bych jako základ celého pokrmu určitě přidala lidi. Tak. Ty, co na nás čekají a ty, co přijedou. Kamarády, známé, blízké a ty, co ještě poznáme. Tak. Trošku podusíme. A pokračujeme v ubytování. 1, 2, 3, 4 a i 5. Maruško, já bych určitě přidala zapálení do filmu, jestli budeš souhlasit. Určitě, tak jo. Se nám to rýsuje, ochutnáme. No, dobré, ale stále tomu něco chybí. dala bych tam určitě nové zkušenosti. Myslím, že to určitě je potřeba. Tak. Já bych tam přidala mezinárodní setkání. Je třeba poznávat nové. Nitky přátelství, dobře. Uvidíme. Maruško, filmíky, nesmíme zapomenout. Určitě. To nám to krásně rýsuje, já znova ochutnám. Jsem napjatá. Koření života. Určitě je to potřeba opravdu tam přidat vždycky, protože jinak to nemá šťávu, jo. Okořenit to, aby jsme si to mohli krásně užít. Pak ten pokrm, tak Maruško, podívej, že to je lepší. No, trošku jsi to přehnala. No, to jsem celá já. Pokračujeme. Nová přátelství. A pokračujeme ráno, poledne i večer, gastronomické zážitky. Zdarma. Maruško, co nám tam chybí? Já myslím, že už to pomalu bude, ale ještě pár věcí. No, Maru, já bych tam přidala trošku pohodičky, vy. Já jsem si to zrovna říkala. Tady tak, mám zrovna trošku, naštěstí. Krása. A to takové magické chvilky. No, už to bude, Maru. Podívej. Ale poslední věc bych tam přidala. Maru, Nemůžu přijít na to, co to bude. Zábavu, Maru. To chce zábavu. Pojď, tu tady šoupnem to tam. Tak teď nevím teda. No. To jsem zvědavá. To jsem na to zvědavá. Takže vám přejeme dobrou chuť.